Dá ještě za mě! A přesně to, kde jsou ty kreteni? My je platíme! Co si omezení vašich právek? To, co vy si berete? A ti tam stejně nechtějí pustit, ne? To jsou všichni, ne? Tak co je? Ústavní práva, úplně omezený! A etický kodex máš, znáte, chlapi? Koho? Etický kodex policie. Ne, protože to jsou policajti. Ne, oni nezdají zákony! Ale kde je pomáhat zákony? Dodržovat zákony! To jsou zákony! Vaše ostuda! Navržený prostředství porušovat naše práva, zakazovat nám vstup! Čili vám, čím krmí děti! Já se vyvodím děti, takže aspoň... Vy ve v tom budete žít! Vaše děti! Vy tady s náma zůstanete, ale Hamáček a spol půjdou do prdele, to si pamatujte! Pustěj se! A oni nevědějí, co jsou placení, co budou jejich děti. Naši daní, ty vole, v Itálii, v Rakousku se policajti přidali k lidem, ale na turbě nemáte koule. Jsme byli před dvěma týdnama ještě v Británii, až jenom normální. Jenom vaše posraná televize ukazuje něco jinak. Opět máme ne demokracii! Jestli to si takhle hrdě budete tvářit i za nějaký čas. My vás platíme! Ani citron, ani banán nemám. Pánové! Přece, svoboda pohybu. Z jakého důvodu zavezujete svobodně pohybu? My vás platíme! Ne, ty to by mě zajímalo, z jakého důvodu nás bráníte? Takže my přiznáme to a vy nebudete víc co brát. To je takový to Češi Čechům, že jo, tohleto kluci. Máš roušku druhou, tak si nás nasaď ještě štít, abys byl v pohodě. 2 metry. Ty jenom můžeš počítat, viď? Jako tady jsou 2 metry, tutový. Prosím. Vy se týkáme. Já vám celou dobu vykám, tak mě neoslovujte ty. Tak chodili jsme spolu do tří. Ty nejsi Petr, vole, jak ti mám poznat, vole? Já mě vůbec pro vás nejsem. Když už tak možná pan Bůh. A my svým zaměstnancům tykáme normálně. Já nejsem velký. Ne, a kdo vás platí, pane? Taky, jo, policie, taky, asi dlouho jo. Ne, hoku, dlouho ne. Ona má zásoby. Kupíček pěkný, vole, vypasenej, vole, vyžaranej, ví. Jdeme rodička, vole. Já si vědom toho, že se dopuštíte v přestupku tím, že mě zdravíte. Teď už jdeme zajištěte. A my budeme demonstrovat tady! Tak já vím, co se s tím maximálně vadilo. A kvůli téhle svobodě jsem já těma klíčema necinkal. Zákona, důvod nutnosti dodržovat.
dodržovat podmínky a povinnosti stanovené krizovým opatřením vlády pro pohyb a pobyt osob na veřejně přístupných místech a v souladu s paragrafem 43 odstavec 1 písmena B zákona o policii vyzývám k tomu, abyste se nadále nezdržovali na tomto místě v počtu vyšším než 2 osoby. Krizové opatření stanoví povinnost obývat na veřejně přístupných místech nejvýše v počtu 2 osob. Policie České republiky jménem zákona z důvodu nutnosti dodržovat podmínky a povinnosti stanovené mimořádným opatřením Ministerstva zdravotnictví v ochraně veřejného zdraví vás vyzývám k dodržování platných omezení při pohybu na veřejných místech a zastavěném území obce. Každá osoba je povinna používat ochranný prostředek dýchací test, kterým je respirátor. Ještě to je jedna hodina. Policie České republiky jménem zákona z důvodu nutnosti dodržovat podmínky a povinnosti stanovené mimořádným opatřením Ministerstva zdravotnictví v ochraně veřejného zdraví vás vyzývám k dodržování platných omezení při pohybu na veřejných místech a zastavěném území obce. Každá osoba je povinna používat ochranný prostředek dýchací test, kterým je respirátor nebo obdobný prostředek, který brání šíření kapén. Nedodržování těchto pravidel je protiprávním jednáním. Thank you.
asi jíst dobře. Tomu já se nedáváte. Takže ty natočil, jak ty fakuješ. To snad není možný, já střel si ty vole, střel si, dělej. To si dovolím. Ohrožujete můj život. Ale vám nemusí nic předkládat, jo, takže. Vy ohrožujete můj život, když jste blíž. No co? Máš dvě roušky, to se přece nenakazíš, ne? Nějaký covid divadlo si nechajem. Vy jste tak blbá, tak je hodnější. Proč nemůžu tady projít?
Tak mi řekněte, proč nemůžete vyprávět. Jménem zákona běžte blíž. Kterýho zákona? Nešlejte na mě, nebo skončíte na mě. To na mě, tak já můžu žádná. Ne, nemůžete. Opuste prostor. Zaměstnáte. Nech je bejt, jsem organizátor, nech je bejt. Ale já chci jenom projít. Nech je bejt teďka. Ale já chci jenom projít. Já ti říkám, nech je bejt. Já nic jeho nechci, jenom projít. Poslechněte výzvu, jménem zákona vás vyzývám. A kterýho? Ať opustíte, opustíte tady ten prostor, ano? A který prostor? Nebo bude použít to, přestaňte nás ohrožovat, nebo budete před dverem. Já nikoho nemám. Zajistě. Učíte na zemi, na poslední. Neprovokuj! Přestaňte provokovat svou rukou, ano? A dejte si vyštát jménem zákona! Neprovokuj! Ale ty jak pustím, jak to pracuje, tak mě neprovokuj! Postarejte se o něj, ať tady neprovokuje zbytečně, no, je škoda, aby vám to tady... My to řešíme s paní Jelínkovou, ale prostě... Můžete dělat to Co tady děláte? Víte, jsem vás pouštěl odsud, tak odejděte! Thank you.
Železnou, celou, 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 celou